Kdy na Moravě působili věrozvěsti svatí Cyril a Metoděj. Na místě dnešní baziliky stával rozsáhlý pozdně románský a raně gotický klášterní komplex, který vybudovali bratři řádu cisterciáků. Stavba byla dokončena ve 40. letech 13. století. Tehdejší chrám, dlouhý 100 metrů, patřil k největším v Evropě. Nejednou se nad tímto slavným místem přehnali zlé časy. Nejprve husité, kteří chrám zničili, později to byly důsledky 30leté války. Dnešní podobu získal chrám na přelomu 17. a 18. století. Tehdy se na obnově baziliky podílela řada významných umělců. Krátce na to císař Josef II., neblaze proslulý rušením klášterů, neušetřil ani tento skvost. Cisterciácký klášter zrušil, jmění zkonfiskoval a slavnou baziliku úředně přeměnil na venkovský kostel. Ve druhé polovině 19. století nastává nový rozmach úcty k oběma svatým bratřím. Bylo to v době oslav tisíciletého příchodu jejich misie, tedy v roce 1863. Na začátku století bylo k barokním klášterním budovám přistavěno spojovací křídlo. V jeho prostorách byla zřízena takzvaná Slovanská dvorana, která se pak stala místem mnoha cyrilometodějských oslav, shromáždění a unionistických sjezdů. Ty se zde pořádaly ve snaze sjednotit západní a východní křesťany. Stejně jako Josefu II., ani komunistům se nepodařilo vyhladit význam tohoto místa. V dubnu 1990 sloužil papež Jan Pavel II. Před touto bazilikou za účasti 500 000 poutníků slavnostní mši. Letos jsme zde opět i my, abychom vám zprostředkovali účast na této poutní bohoslužbě. Vážení televizní diváci, milí přátelé, zdravím vás ze sluncem prozářeného velehradu, na kterém se shromáždili věřící, aby zde společně se svými biskupy a kněžími oslavili svátek slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje. Čeští a moravští biskupové jsou na Velehradě již po celý víkend, protože se zde konalo letní plenární zasedání České biskupské konference. Katoličtí biskupové se zde mimo jiné zabývali prohloubením ekumenických vztahů mezi jednotlivými křesťanskými církvemi, tentokrát zvláště se zaměřením na rovinu svátostí. Dalším důležitým tématem bylo například školství, etická výchova a samozřejmě kalendárium velkého jubilea roku 2000. Stranou nezůstala ani charita a mezinárodní sympózium o mistru Janu Husovi, které začíná v prosinci letošního roku v Římě. Včera se zde na Velehradě a v blízkém Starém městě konalo historicky první celonárodní setkání duchovních hnutí a spiritualit, které se tak představily naší veřejnosti poprvé vlastně v historii novodobé České republiky a vyjádřili svoji snahu přispět k celkovému duchovnímu obrození naší země. Jak jsme se na to připravovali od roku 1987, o ním známým desetiletím morální a duchovní obnovy naší země. Samozřejmě, že i tato pouť je pokračováním této duchovní tradice a i my se budeme snažit zapojit do této slavnosti právě v duchu velikého duchovního poselství obou slovanských věrozvěstů.
Hlavním celebrantem bohoslužby je olomoucký arcibiskup Jan Graubner, moravský metropolita. Můžete si všimnout na obrazovce, že má kolem krku vlněný pásek s černými křížky. To je znak metropolitů, který smějí nosit právě arcibiskupové metropolité a papež. Tento vlněný pásek se nazývá pálium a je vyroben z vlny beránků, kteří se zvláště k tomuto účelu chovají v jednom z římských klášterů. Papež každoročně kolem svátku svatých Petra a Pavla na konci června novým metropolitům toto znamení věrnosti k Římu uděluje. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. Drahý oče kardinále, oče nuncie, drazí bratři v biskupské a kněžské službě, všichni milí poutníci, kteří jste připutovali z blízka i z dálky, ze zahraničí, i přes oceán, jak jsem tu mnohé viděl. I vy, drazí přátelé, bratři a sestry z jiných křesťanských církví, i vy, zástupci veřejné správy, veřejného života, všichni buďte srdečně vítáni dnes na cyrilometodějské pouti na Velehradě. Srdečně zdravím také všechny vás, kteří jste spolu s námi spojeni dnes přes sdělovací prostředky. Všichni můžeme vytvořit v této chvíli jedno krásné, veliké společenství spojené jednou myšlenkou. My jsme připutovali sem dnes na Velehrad nejen proto, abychom uctili svaté Cyrila a Metoděje jako hlavní patrony naše, spolupatrony Evropy, jako ty, kteří nám přinesli víru a také nás zařadili do kulturních národů tehdejší Evropy. Ale přišli jsme, abychom zde u kolébky naší víry také oživili svou víru, abychom se podívali zpátky a opravdu vědomě rostli z těch starých kořenů tak, že pro dnešek i budoucnost budeme schopni nabídnout krásné a zralé plody. Abychom však mohli vytvořit opravdové společenství bez jakýchkoliv rozdělení, odložme všecko, co nás dělí, co dělí srdce každého z nás od Boha nebo od nás navzájem, odložme i hřích a prosme Pána, ať se podívá do našich srdcí tím pohledem, který uzdravuje a očišťuje. Litujme svých hříchů. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Thank you.
sláva na výsostech Bohu. A na zemi pokoj lidem dobré vůle. Pane, velebíme tě, Pane nesení, oslavujeme tě, za modleme se. Bože, ty jsi poslal našim předkům svatého Cyrila a Metoděje, aby jim hlásali evangelium slovanským jazykem. Dej, ať i my přijímáme s radostí tvé poselství a řídíme se jim ve svém životě. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše. Duch Pána, Duch Hospodinův je nade mnou, protože mě Hospodin pomazal. Poslal mě zvěstovat radostnou zprávu chudým, obvázat ty, jimž puká srdce, oznámit zajatým propuštění, svobodu uvězněným, hlásat Hospodinovo milostivé léto a den pomsty našeho Boha, potěšit všechny soužené, zarmouceným na Sionu dát věnec místo popela, olej radosti místo smutečního šatu, jásot místo malomyslnosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Jděte do celého světa a hlásejte evangelium.
druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, když jsme pověřeni službou, nenecháváme se ovládnout malomyslností, protože nám Bůh milosrdně pomáhá. Nepoužíváme nečestných úskoků. Nepočínáme si chytrácky, ani nefalšujeme Boží slovo. Ale hlásáme pravdu naprosto otevřeně a tak se doporučujeme každému lidskému úsudku před Bohem. Vždyť přece nehlásáme sebe, ale kážeme, že Ježíš Kristus je Pán, my však, že jsme vaši služebníci kvůli Ježíši. Nebo Bůh, který řekl, ať ze tmy zazáří světlo, zazářil i v našem srdci, aby osvítil lidi poznáním Boží velebnosti, která je na Kristově tváři. Poklad víry máme v nádobě hliněné, to proto, aby se ta nesmírná moc připisovala Bohu a ne nám. Slyšeli jsme slovo Boží. S vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Pán ustanovil ještě jiných 72 učedníků, poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít, a řekl jim: žeň je sice hojná, ale dělníků málo. Proste proto Pána žně, aby poslal dělníky na svou žeň. Jděte, posílám vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec, ani mošnu, ani opánky. S nikým se cestou nepozdravujte. Když někde vejdete do domu, napřed řekněte: pokoj tomuto domu. Bude-li tam člověk hodný pokoje, spočine na něm váš pokoj, jinak se vrátí k vám. V tom domě zůstaňte a jeste a píte, co vám dají, protože dělník má právo na svou mzdu. Nepřecházejte z domu do domu. Když přijdete do některého města a přijmou vás tam, jeste, co vám předloží, uzdravujte tamnější nemocné a říkejte jim: přiblížilo se k vám Boží království.
Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Milí spolubratři biskupské službě, vážení hosté biskupské konference, zástupci ekumény, kněží, řeholníci a řeholnice, sestry a bratři, kteří jste připutovali na prostranství před Velehradskou bazilikou, vážení televizní diváci i vy všichni u rozhlasových přijímačů. Obracím se na vás, posvátného Velehradu, abychom si společně při slavení Eucharistie připomněli v naší vlasti liturgickou slavnost svatých věrozjestů Cyrila a Metoděje, velkých dějinných a světeckých osobností celé církve, spolupatronů Evropy, které barokní tradice právem nazvala učiteli církve pro hloubku a pravdivost jejich víry v nerozdělené církvi a pro duchovní moudrost a odvahu. Po staletí je moravští poutníci ve velehradských litaniích nazývali doktoři národů a krojované skupiny nám připomínají kontinuitu této cyrilometodějské tradice, která vždy mohutněla obdobích duchovního, kulturního a společenského rozmachu, jak to potvrzuje období vlády otce vlasti Karla IV. Či barokní obnova této úcty díky úsilí kardinála Dietrichsteina na Moravě, či prvního královéhradeckého biskupa, později pražského arcibiskupa Sobka z Bilnbergu v Čechách. V nové době patří zásluha o obnovu a prohloubení této úcty knězi a národnímu buditeli, překladateli písma, doktoru Františku Sušilovi a bezesporu olomouckému arcibiskupovi Antonínu Stojanovi, který plně realizoval výzvu papeže Lva XIII. Z encykliky Grande Munus o obnovení úcty k slovanským věrozjezdům. Národní a celoslovanské pouti v 19. století v období národního probuzení či takzvané vesny národů plně korespondují s poutěmi v období totality, především s jubilejní poutí v roce 1985, při které čtvrtmilionový zástup věřících vyjádřil svou touhu po svobodě. Tato pouť bezesporu přivolala na Velehrad nejzácnějšího poutníka našeho století, svatého otce Jana Pavla II., který zde spolu s námi, krátce po nabití svobody, děkoval Bohu za tento velký dar a vyhlásil svolání Evropského biskupského synodu o Evropě zbavené berlínské zdi a okovů nesvobody. Velehrad se tak stal symbolem duchovní síly a boží svobody, jak to vyjadřuje vstupní antifona dnešní liturgické slavnosti z textů svatého Cyrila. Slyšte slovo, které od Boha přišlo, slovo, které krmí lidské duše, slovo, které sílí srdce i rozum,
slovo, které vede k poznání Boha. Solunčtí bratři přišli k nám, aby jako Hospodinův služebník z Izajášových proroctví přinesli radostnou a osvobozující zvěst o Ježíši z Nazareta, který se obrací k chudým a opuštěným a vedle sociálního rozměru chudoby a utrpení všímá si také duchovní stránky duchovního utrpení člověka. To je důvodem, proč na tuto misii vykročili z Biblií s jejím překladem, který pořídil do staroslověnštiny svatý Cyril. Bible, tato kniha knih, jak říká její název, přináší svědectví o tom, že svět není dílem náhody či krutého osudu. Bůh, ten, který je, tak sám sebe představil na stránkách starého zákona se Mojžíšovi, je s námi v každé životní situaci, především ve chvílích, kdy nám puká srdce, jak o tom vypráví prorok Izajáš v prvním čtení dnešní bohoslužby. Ba co víc, byl s námi, když se skláněl k nemocným a opuštěným před 2000 lety v Palestíně v Ježíši Kristu, jak o tom čteme na stránkách Evangelia. V něm je a bude s námi ve chvílích našeho utrpení, našich nemocí, ve chvíli zrady i ve chvílích smrti. Nejenom dnes, ale i tehdy byla špatná nálada. Nejenom dnes se společnost ocitá v bezradnosti a v rozpacích. Poselství Velehradu, poselství svatého Cyrila a Metoděje, není laciný útěk od problému, které tížily či tíží člověka dneška do světa zásvětných dálek. Není to opium pro lidstvo. V duchovní síle a boží svobodě může a má člověk žít za všech okolností. Muž naplněný hloubkou víry, ale také i státnickou zkušeností, svatý Metoděj překládá z řečtiny právní sbírku Monokánon a napsal vlastní právní spis Soudní zákoník lidu. Právní řád, či lépe právo a spravedlnost, jsou součástí cyrilometodějské misie a potřeba obnovy právního řádu, který nastoluje spravedlnost, je aktuálnější dnes než kdykoliv jindy. Není projevem svobody zadržovaná mzda dělníkům, kdy si vedení řady podniků vyplácí odměny a odstupné za to, jak nezodpovědně či špatně řídili své podniky a ještě tím obírají o čest poctivé podnikatele. Vám, kteří nesete plnou a nelehkou správu věcí veřejných, klade velehradské poselství na srdce jednu velikou prioritu, umocněnou Kristovým blahoslavenstvím o hledání spravedlnosti. Chytrácké zneužívání svobody, projevy nenávisti, vandalství, šovinismu či rasismu s nezdravými projevy nacionalismu a populismu nejsou svobodou, ale jsou jejím ohrožením či dokonce popřením. V prostředí práva a spravedlnosti, v pravé svobodě, může člověk zakoušet smysluplnost své práce spojené s námahou a řadou překážek. Pak teprve ví, že jeho rodina má vyhlídky do budoucnosti. Děti mohou vyrůstat v bezpečí rodinného kruhu. Student pocítí pravou hodnotu vzdělání a zrácenost korupce a kariérismu. Často hovořil svatý Metoděj o pokoře a pokora není nic jiného, než odvaha k pravdě, abychom dokázali vždy nazývat věci pravým jménem a uznali chyby,
kterých jsme se dopustili i my, křesťané, kteří tvoříme nezastupitelnou část společnosti a podílíme se na jejím životě. Není však možné vinit z nedostatku právního řádu pouze současnou vládu či předchozí vlády, respektive parlament. Není ani možné pouze obviňovat školu, která z velké části rezignovala na výchovu. Není snadné obviňovat pouze rodinu, kdy touha po ekonomickém růstu ponechala děti a mládež svému osudu, to je ulici, hracím automatům, televizi či počítačovým hrám. Bylo by snadné obviňovat jen druhé. Chci popravdě i se zahambením říci, vyznat, že až příliš často obavy nebo dokonce strach před možností návratu těch, kteří na 40 let zbavili tuto zemi svobody, spravedlnosti a práva, vedli mnohé v církvi k tomu, aby příliš mlčeli. Vzpomínka na statisíce politických vězňů z doby komunismu v naší zemi, vzpomínky a vlastní prožitky těch, který po desetiletí byla upírána lidská důstojnost a základní lidská práva, jako jsou svoboda svědomí a vyznání, projevu a právo na vzdělání, možnosti svobodně cestovat, volit si zaměstnání či podnikat. To nejsou drobné úchylky na cestě vývoje, jak nám někteří chtějí namluvit. To je potlačování základních lidských práv a svobod. A proto byl a je i náš strach. Odkaz našich duchovních otců, kardinála Berana i Tomáška, jako i oběti politických vězňů, exulantů, perzekucí rozvrácených rodin, rolníků vyhnaných z jejich domovů, dělníků, kteří se odvážili stávkovat v 50. letech, nás zavazuje, abychom nemlčeli. Odpovězme si sami v době dovolených a prázdnin na otázku o naší křesťanské a společenské odpovědnosti. V prostředí spravedlnosti a odpovědnosti, to je v prostředí svobody, může vyrůstat člověk schopný solidarity, soucitu a lásky. To je jediné vhodné prostředí pro vznikající nové rodiny a nové generace. Bez ní, bez nově narozených, není budoucnost, ani se nehne z místa stagnující ekonomika. Člověk není hračkou trhu ani obchodní zboží. Člověk je tím největším bohatstvím a investicí do budoucna. Cyrilometodějská misie, poselství Velehradu nám říká, že to neplatí jen ve vztahu jedinec a společnost, ale také ve vztahu člověka Bůh. V tom je obsaženo celé tajemství naší víry, kterou nám přinesli svatí Cyril a Metoděj za předpokladu svobodného rozhodnutí. V době, kdy Východ úzce spojoval křesťanskou misií s mocenskými nároky panovníka a Západ pošilhával po podobnému modelu, naši věrozjestové navracejí misií původní význam. To potvrzuje jak překlad písma, tak zavedení slovanské liturgie, rovněž tak výjmutí našeho území z pravomoci východního či západního císaře a předání pod pravomoc papeže. Tak vzniká v dějinách střední Evropa. Nepoužíváme nečestných úskoků, nepočínáme si chytrácky, ani nefalšujeme Boží slovo, ale hlásáme pravdu naprosto otevřeně. A tak se doporučujeme každému lidskému úsudku před Bohem. To jsou slova apoštola Pavla, učitele národů, která aplikujeme na cyrilometodějskou misii. Tato misie nám přinesla podstatné prohloubení mariánské úcty, v jejímž klimatu se mění naše společnost a mění svůj vztah k ženě a matce. Dovolila vyrůst postavám, jako jsou svatá Anežka a svatá Zdislava.
není náhodné, že v pobělohorské době ožívající cyrilometodějská úcta inspirovala moudrého otce kapucína Valeriána Mániho, jako i pražského kardinála Haracha spolu s papežským nunciem kardinálem Karafou k požadavku misie, která by odmítala násilí v otázkách víry, spojované se zásadou, čí vláda toho náboženství. Je však pravdou, že neuspěli. Ani jim nedůvěřoval již dezorientovaný vývojem událostí Jan Amos Komenský. Není snad náhodou, že právě zde na Velehradě, v atmosféře cyrilometodějské misie a tradice, zazněla slova o odpuštění a smíru mezi katolickou církví a českou reformací. Svoboda ve víře představuje vrcholný respekt k důstojnosti a zodpovědnosti každého jedince a je základem obecné úcty a tolerance, bez kterých není možné vytvářet demokratický stát. To je také důvodem, proč oslavy svatého Cyrila a Metoděje jsou pro nás i státním svátkem. Věřím v jednoho Boha, svatý Cyril a Metoděj nám přinesli Boží slovo, které posiluje srdce a vede k poznání Boha. Náš národ tím nesmírně získal a má toto bohatství uchovávat a předávat dalším generacím. Prosme proto, Bože našich otců. Za církev prosíme
aby i v dnešní době byla našemu národu přínosem, jako v době Cyrila a Metoděje. Za církev v naší vlasti prosíme, ať naplňuje dědictví víry a duchovních hodnot a přispívá k duchovní a mravní obrodě národa. Prosíme tě, Pane, kteří jsou odpovědní za společnost i stát, prosíme, aby svědomitě vykonávali svěřený úřad k rozvoji lidské osobnosti. Prosíme tě, Pane, za hlasatele Božího slova prosíme, aby je hlásali zcela otevřeně a pravdivě. Prosíme tě, Pane, za všechny křesťany prosíme, dej nám svého ducha lásky, který dovede odpouštět křivdy a hledat všechno, co nás spojuje. Prosíme tě, Pane, za sebe navzájem prosíme, abychom pociťovali odpovědnost za přijatý dar víry a dále víru předávali. Prosíme tě, Pane, za umírající prosíme, aby odcházeli na věčnost s vírou ve vzkříšení. Prosíme tě, Pane, Bože, vyslyš milostivě naše modlitby a na přímluvu svatých Cyrila a Metoděje dej, ať tvá církev u nás roste ke stále větší opravdovosti a v pravé víře vytrvá skrze Krista, našeho Pána. Starobylé tradice přinášejí nyní zástupci věřících k oltáři dary. V průvodu přicházejí děti a mladí lidé v místních krojích. Kromě obvyklých darů ke slavení mše, chleba a vína, které pocházejí ještě ze starozákonní židovské tradice, přinášejí mladí z velehradské farnosti i dvě keramické mísy z lidové fajánce. Vidíme, že hlavní celebrant předává dětem obrázky a upomínkové předměty, aby si dobře zapamatovali tuto slavnostní příležitost. Mladí přináší také symbolické hrozny a pecen chleba.
Dvě keramické mísy jsou určené jako dary jednak pro hlavního celebranta, ale jedna z nich bude prostřednictvím pražské apoštolské nunciatury zaslána jako symbolický pozdrav z Velehradu do Říma papeži Janu Pavlu II., který také velehradským poutníkem od roku 1990 je. Keramické mísy z lidové fajánce jsou zhotovené v Tupesích u Velehradu. Obec Tupesy je známá svým hrnčířstvím a výrobou keramiky již po celé Evropě a výrobky se vyvážejí i za oceán. Hrnčířstvím se v této obci zabývali již v 18. a 19. století. Ve 20. století přibyla i výroba fajánci malované keramiky. První dílna byla založena panem Jaroslavem Úředníčkem v prvé čtvrtině 20. století. Krajkový talíř je z keramické dílny vnučky Jaroslava Úředníčka Věroslavy Vaculové, která je rozená Úředníčková. Ke směru moravskoslováckému, habánskému, modrému habánskému a figurálnímu došlo k rozšíření výroby, a to o krajkové a řezané výrobky, které jsou vyhledávány milovníky fajánce a jejími sběrateli. Tyto výrobky jsou soustavně zdokonalovány a dnes se již mnohé z nich vymykají pouze pojetí lidového řemesla a blíží se tak hranici umění k hranici lidového kumštu. Fajanské talíře se modelují s jednou až osmi krajkami v dekoru modrém, habánském a moravskoslováckém. Náš dar má krajek 8. Celebrant nyní obětuje Bohu Hospodinu dary země a lidské práce, dary révy a lidské práce. Zde se opět setkáváme s prastarou biblickou tradicí židovských hostin a můžeme říci, že do této liturgické slavnosti věřící jakoby promítají i ty své osobní dary, které přinášejí na pouť své starosti a radosti. A tak se vlastně v jakémsi prostupování času spojují ty momentální potřeby věřících s obětí samotného Ježíše Krista. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Prosíme tě, Bože, přijmi dary, které klademe na oltář a uč nás, abychom tak, jako svatý Cyril a Metoděj, hledali sílu k věrnému plnění tvé vůle v účasti na oběti tvého syna. Neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Pán s vámi, i s tebou, zo duše srdce, máme je u Pána. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista.
skrze něho jsi dal své církvi svatého Cyrila a Metoděje, aby pro ní žili, aby ji vyučovali slovem i příkladem, aby jí pomáhali svou modlitbou. A proto tě společně s anděli a se všemi svatými ustavičně chválíme a radostně voláme. Pravdě jsi svatý, Bože, a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení, a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Annou a Bohohodičkou Marií, s tvými apoštoly,
a slavnými mučedníky, se svatými Cyrilem a Metodějem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Jana Pavla, na mého spolubratra, biskupa této diecéze Jana, jeho pomocného biskupa Josefa, biskupský sbor, kněžstvo, jáhny a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Modleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jestli na nebesí, osvět se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moci sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Thank you.
Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Amen, zasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Dnes už proslulé meditační zahrady v Plzni. Její tvůrce Luboš Hruška na ní pracoval s obrovským zaujetím několik desetiletí a podařilo se mu vytvořit unikátní dílo, které tvoří dřeviny v mnoha odstínech zeleně. Jsou tu stromy a keře různých druhů a tvarů z domova i ze světa a každý z těchto kusů pan Hruška sám vysadil, rouboval a ošetřoval. Uměleckou výzdobu parkového komplexu tvoří 12 soch, dílo akademického sochaře Romana Podhráského. Jako mnohaletý vězeň komunistického režimu o své zahradě Luboš Hruška říká: dnes děkuji Bohu, že z našeho utrpení vykřesal tento areál odpuštění, usmíření a lásky. V roce 1995 zde byla dostavěna a vysvěcena kaple svatého Maximiliána Kolbeho, polského kněze, kterého nacisté umučili v koncentráku. Je tu tedy vzpomenuto obětí obou zlých totalitních režimů tohoto století. Nacismu, ale především komunismu. Cílem Luboše Hrušky tak bylo vytvořit důstojný památník obětem zla. Po jeho dokončení věnoval celý areál plzeňskému biskupství, aby tak zajistil, že bude sloužit široké veřejnosti i v budoucnu. Své umělecké dílo pojal akademický sochař Roman Podhráský jako křížovou cestu v netradičním pojetí. Jednotlivá zastavení nejsou koncipována tak, jak je známe z kostelů, ale přesně podle evangelních textů. Zastavení první, poslední večeře Páně. Kristus drží chléb, na prsou gesto jeho pravé ruky říká: toto je mé tělo, které se dává za vás. Zastavení druhé, Kristus v Getsemanech. Tenkrát na moři zuřila bouře a on spal. A teď je to naopak. Ježíš bdí, učedníci spí. Tenkrát šlo o skrocení živlů, ale teď jde o skrocení všech vášní v lidském nitru. A to je horší. Teď je třeba bdít. Zastavení třetí a čtvrté, Kristus před veleradou. Pilát si myje ruce. Řekli: jsi-li Mesiáš, pověz nám to. Celá tragédie spočívá v tom, že otázku mu dali ti nejbezbožnější a přitom na odpověď vůbec nečekali. Oni už předem věděli, co s ním udělají. Jejich nenávist je zaslepovala a každému Ježíšovu slovu dávala takový význam, jaký jejich zloba si přála slyšet. Kolikrát se to už opakovalo v historii lidstva. Zastavení páté, bičování. V tomto okamžiku se setkávají dva protipóly, dva naprosto odlišné světy. Svět lásky a nenávisti, svět svatosti a hříchu. Zastavení šesté, nesení kříže. Všem pak řekl: kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, nes každého dne svůj kříž a následuj mě. Zastavení sedmé, Šimon z Kyrény, pád pod křížem.
cestou přinutili nějakého Šimona, otce Alexandrova a Rufova, který šel z venkova, aby mu nesl kříž. Kříž je nám vždycky vnucen. Jediný Kristus ho vzal na sebe dobrovolně. Zastavení 8. jeruzalémské ženy. Ježíš se k ním obrátil a řekl: Dcery jeruzalémské, nade mnou neplačte. Plačte nad sebou a nad svými dětmi. Zastavení 9. ukřižování, přibíjení na kříž. Když přišli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jej i ty zločince, jednoho po jeho pravici a druhého po levici. Ježíš řekl: Otče, odpustím, vždyť nevědí, co činí. Zastavení 10. a 12. Dva lotři a smrt Kristova. Lotr po levici se odvrací. Neprojevil lítost, ale čekal zázrak. Ten po pravici prosí: Nezapomeň, Pane, na mne ve svém království. A na hrudi Kristově očekává vykoupení. Stal se tak symbolem nás všech. Zastavení 11. Maria a Jan. Kamenný oblouk, symbol nebeské brány. Maria pokynem ruky zve každého, kdo se rozhodl toto pozvání přijmout. Zastavení 13. Hrob. Ježíšův pozemský život skončil. Jeho tělo je pohřbeno. Pohled na hrob budí beznaděj, ale jen zdánlivě. Puklý kámen předznamenává vítězství. Zastavení 14. vzkříšení. Celé křesťanství stojí a padá s touto jedinou větou evangelia. Proč hledáte živého mezi mrtvými? Není zde byl vzkříšen. Vzkříšení znamená život, budoucnost bez konce. Po krátké návštěvě meditační zahrady v Plzni jsme opět na Moravském Velehradě. Velehradská tradice je spojená s christianizační misí dvou řeckých bratří Cyrila a Metoděje, které velkomoravský kníže Rastislav roku 863 pozval na Velkou Moravu. Metoděj se narodil v řecké Soluni v roce 815 a patřil k vysokým byzantským úředníkům. V letech 843 až 856 dokonce zastával úřad nejvyššího správce Byzantské říše, takzvaného Archonta, v oblasti obývané především Slovany. Poté se úřadu vzdal a odešel do kláštera, kde přijal jméno Metoděj. Jeho o 11 či 12 let mladší bratr Konstantin, Cyril, vystudoval císařskou univerzitu v Konstantinopoli, v dnešním Istanbulu. Dosáhl kněžského vysvěcení a zastával významný úřad u byzantského patriarchy. Vstoupil do kláštera, ale v roce 850 byl povolán na univerzitu jako filozof. Vzdělání ho předurčilo k tomu, aby stál v čele byzantského poselstva do říše Chazarů v Černomoří. Cesty se zúčastnil i jeho bratr Metoděj a spolu během ní objevili v roce 861 v Chersonesu údajný hrob svatého Klimenta. Na své poslání na Moravě se Cyril a Metoděj důkladně připravili. Konstantin sestavil nové písmo Hlaholici a do slovanského jazyka přeložil část bohoslužebných knih. Kromě šíření víry měli na Moravě vychovávat nové kněze a vytvořit církevní organizaci opřenou o slovanskou liturgii. Vidíme řecko-katolické kněze se štólami spojenými jinak, než mají obvykle kněží římsko-katoličtí. Pocházejí z řecko-katolického exarchátu a řada z nich byla vysvěcena tajně v dobách komunistického režimu.
Trojice není pouze historickou záležitostí, ale jak jsme už slyšeli v proslovu královéhradeckého biskupa Dominika Duky, je úzce spojená i s 10. výročím osvobození naší země od komunismu, protože právě zde v roce 1985 proběhla veliká demonstrace křesťanů proti komunistickému režimu. V dubnu 1985 to byla kněžská pouť na Velehradě, kde se kardinál Tomášek, tehdejší pražský arcibiskup, setkal s velikou podporou kněží českých a moravských diecézí. A poté zvláště v červenci 1985, kdy se konala ústřední oslava tisícího výročí smrti svatého Metoděje za účasti kardinála Casaroliho, který přinesl od papeže Jana Pavla II. Zlatou růži pro Velehradskou baziliku. Modleme se. S vírou ve tvé vítězství a v tvůj slavný příchod přijali jsme, Pane, tvé tělo a tvou krev. Dej nám na přímluvu svatého Cyrila a Metoděje, ať jsme všichni spojeni v jednotě víry a lásky, abychom v den soudu stáli po tvé pravici, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Česká biskupská konference uděluje řád svatého Cyrila a Metoděje za dosavadní malířské dílo, které obsahuje niterné a prorocké poselství o křesťanské naději a světle evangelia panu Jaroslavu Šerých. Česká biskupská konference vyslovuje děkovné uznání za myšlenkový projekt a realizaci meditační zahrady s křížovou cestou v Plzni jako památníku utrpení nevinně pronásledovaných a jako výraz vítězství dobra a lásky nad zlem panu Luboši Hruškovi. Česká biskupská konference vyslovuje děkovné uznání za umělecký podíl, výchovný a evangelizační přínos provádění divadelních náboženských her z dávného odkazu naší lidové tvorby panu Vojtěchovi Ronovi. Také tento rok s vámi slavím svátek svatých Cyrila a Metoděje. A jako vždycky obdivuji vaše nespočetné množství, vaši radostnou a opravdovou účast na této velké bohoslužbě. Letos bych rád něco připojil. Jsou tomu dva týdny, co jsem viděl svatého otce, když jsem se svými
spolubratry jubilanti koncelebroval při svatou v jeho soukromé kapli. Po ní se mne papež ptal, jak je v České republice, come va la Republika Čeka. Mluvili jsem s ním o vaší víře a řekli jsem mu, že brzy pojedu na Velehrad a poprosili jsem jej o požehnání, jež bych vám přinesel. Svatý otec si stále vzpomíná na své návštěvy u nás. Na mši svatou zde, na Velehradě, v roce 1990 a na setkání s mladými. A na setkání s mladými na svatém kopečku v roce 95 byl velmi spokojený. A často opakuje refrén Otče svatý kopeček, plný je tvých oveček. Moji drazí poutníci, svatý otec vás miluje. Připomíná si vás všechny kněze, mladé a už ne mladé jako já. Láska k papeži byla též silou, jež podporovala apoštolské snahy svatých Cyrila a Metoděje. Buďte vždycky věrní jejich dědictví, rovněž v tomto bohatství víry a lásky založeném na skále církve, která je hluboce spjata s následníky svatého Petra. Ať tato víra stále vzrůstá, abychom mohli stále s větší radostí a silou zpívat nezhýne rod, jenž věžit neustáne, dědictví otců zachovej nám, Páne. Za Ekumenickou radu církví v České republice k nám nyní promluví její delegát, biskup magistr Vladislav Volný. Milé sestry, milí bratři, žijeme v období, kdy se naplňuje druhé tisíciletí trvání křesťanské víry. Někteří myslitelé naší doby diskutují o tom, zda se křesťanství nepřežilo, zda má vůbec ještě nějakou kreativní sílu, aby mohlo vnést své hodnoty do třetího milénia. Dnešní překrásná pouť, která vrcholí touto hlubokou bohoslužbou, je duchovní hostinou, při níž děkujeme Pánu Bohu za muže, kteří stáli na prahu křesťanství v našich zemích. Přinesli evangelium a položili základy pro kulturu a vzdělání našich národů. K životnímu a svědeckému odkazu svatého Cyrila a svatého Metoděje s úctou a hlubokou vděčností hledí křesťané všech církví a křesťanských společenství v této zemi. Zmíněné osobnosti jsou reprezentanty nerozdělené jediné apoštolské církve. My, současní křesťané,
navzdory svému rozdělení a zranění křivdami z minulých století, smíme v moci Ducha Svatého z jejich odkazu čerpat integrující silu k budování jediné univerzální Kristovy církve. Konkrétním krokem tímto směrem je její ekumenická událost, o které se chci stručně zmínit. Jsem nesmírně rád, že jako evangelický luterský biskup mohu tomuto velkému shromáždění sdělit, že došlo k vzájemnému souhlasu ve věci společného prohlášení mezi církví římskokatolickou a Světovým luteránským svazem o učení o ospravedlnění. Obě církve společně připravují na 31. říjen památku reformace velké slavnosti v Augsburgu. Tam dojde k podepsání zmíněného prohlášení oběma stranami. Jen člověk tvrdého srdce či duchovně zaslepený by mohl ignorovat působení Ducha Svatého, Ducha jednoty, který působí v našich církvích. Věroučinný článek, který v 16. století církev rozdělil, nyní na Prahu 3. milenia přivedl obě církve neli ke zhodnému, pak zcela určitě k blízkému chápaní hříchu, ospravedlnění a spasení. Dosah a velikost tohoto kroku si ještě plně ani neuvědomujeme. Jedno je nám jasné, není to dílo lidské, je to dílo Ducha Svatého. Boží milost způsobila, že vedení Ducha Svatého bylo mocnější než naše lidské postoje. Díky Pánu církve, Ježíši Kristu, za radostnou naději, kterou nám dává nám své církvi. Milé sestry, milí bratři, byl jsem pověřen Ekumenickou radou církví v České republice, jen združuje všechny ekumenicky otevřené křesťanské církve, abych vás srdečně pozdravil a popřál vám ducha lásky, naděje a touhy po plném společenství jedné Kristovy církve na této zemi. Svůj pozdrav chci vyjádřit slovy apoštola Pavla z listu ke Koloským, kde v kapitole 2. píše: žijte v Kristu Ježíši, když jste ho přijali jako pána. V něm zapuste kořeny, na něm postavte základy, pevně se držte víry, jak jste v ní byli vyučeni, znovu a znovu vzdávejte díky. Srdečně děkuji za pozvání a tím možnost prožívání hlubokého společenství sester a bratří v Kristu. Pozdravit si delegáta Ekumenické rady církví, předáme slovo ještě našemu apoštolskému nunciovi, arcibiskupu Monsignoru Kopovi, který má pro nás, pro všechny a pro naši církev v České republice radostnou zprávu. Právě jsem vám řekl, že svatý otec vás miluje a nyní mám velké znamení, že to je pravda. Přečtu. Apoštolská nunciatura Praha. Svatý otec Jan Pavel II.
jmenoval nejdůstojnějšího pána Petra Esterku pomocným biskupem brněnské diecéze. Už není konec. Jmenoval odpovědným za duchovní péči o české katoliky ve cizině a současně mu udělil titulární diecézi Čefalenskou. Tímto současně uvědomujeme samého nejdůstojnějšího pána Esterku, aby byl o rozhodnutí informován a řídil se podle daných dorem. Můj podpis. Dáno. Dáno do Praze ze sídla apoštolské nunciatury dne 5. července léta páně 1999. Máme nového biskupa. Radostným zprávám patří ještě jedna. Víte, že na konci každé mše svaté zní jáhnovo jděte ve jménu páně. A tak nyní, když končí tato naše bohoslužba, s požehnáním vykročíme, abychom všude, kam půjdeme, šli ne ve jménu svém, ale ve jménu božím a přinášeli tam to, čím nás on sám obdaroval. Pak určitě všude, kam přijdeme, se bude moct říct, že je tam Bůh citelně přítomný skrze ty, kteří tam přinesli Boží lásku, Boží pokoj. K tomu, drazí přátelé, přijměte požehnání. Na přímluvu